Dobrý den, zdravím vás z Plzně. Stojím tady s kandidátem ČSSD do poslanecké sněmovny a lídrem Plzeňského kraje Milanem Chovancem. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, jak jste se dostal do politiky a jak dlouho se politice věnujete? My jsme rodina, která má politiku v genech. Děda byl sociální demokrat předváleční, otec byl sociální demokrat a já jsem to de facto zdědil. V politice jsem zhruba 15 let. A byl jste třeba někdy členem Mladých sociálních demokratů? Určitě ano. Určitě ano. Velmi krátce, ale byl. A já se na vás dívám, jak vám to teďka sluší. A to taky sluší. Děkuju. Jak se vám podařilo zhubnout? Tak zhubnul jsem tím, že jsem míň jet nebo střídně s rozumem a víc cvičím, takže 4x týdně posilovna a míň jíst, to je celý recept. A jaké máte oblíbené jídlo? A jaké třeba jste měl předtím? Tak dříve to byl smažený sýr s hodně tatarkou a dneska je to nějaká ryba na přírodno s grilovanou zeleninou. A vy jste ještě zmínil sport. Jaké sporty ještě máte rád? Ježišmarja, tak mě baví posilovna, baví mě leta. Hodně jsem cvičil, jsem se oženil a teď jsem tam začal pokračovat v 15 letech. S 15 letou mezerou jsem tam začal pokračovat. No. A co byste vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnutí? Tak voličům můžu vzkázat jedno jediné, že je tady velká šance na změnu. Tou šancí na tu změnu jsou volby a důležité, aby přišli. Osud České republiky mají ve svých rukou.